Podávání přihlášek do mateřských škol vrcholí, i letos zájem zřejmě výrazně převýší kapacity školek, které jsou po celé České republice. Sobotkova vláda slibuje, že do příštích let už to nedopustí. Jak to chce udělat? Budu se ptát teď v ranním interview ministra školství Marcela Chládka z ČSSD. Ten je hostem teď v tomto čase. Dobrý den. Dobrý den. Loni školky evidovaly na 60 000 odmítnutých žádostí. Máte už nějaký odhad, pane ministře, kolik rodičů nedostane své děti do školek letos? Tak já předpokládám, že to číslo bude obdobné, to znamená, že se bude pohybovat někde kolem 55 000 odmítnutých žádostí. Když jsme u čísel, tak teď chodí do školek v Česku přes 360 000 dětí. Zvýší se kapacita školek pro školní rok 2014 až 15? Tak samozřejmě i nárůst školek byl, ale samozřejmě nereflektoval vůbec požadavky, které jsme potřebovali. Předchozí vlády zaspaly demografický vývoj, protože obce samotné, byť jsou zřizovateli mateřských škol většinově, tak nejsou schopni tyto kapacity rozšířit a stát jim v žádném případě nepomohl. My chceme reagovat na ten požadavek, který tady je, chceme uspokojit poptávku. Předpokládám, že do 2 do 3 let jsme schopni nabídnout takové kapacity, aby každé dítě našlo své místo ve školce. Do 2 do 3 let, ale rodiče schánějí místo pro dítě teď, tak jaké mají možnosti ve chvíli, kdy jim zřizovatel přihlášku zamítne? Tak jak jsem říkal, my se snažíme ze strany státu pomoci obcím, protože obce jsou ty, které za to nesou zodpovědnost. Máme připravený jeden fond z evropských prostředků, který bude spuštěn s novým plánovacím obdobím. Je to již všechno připraveno, pouze se čeká na finalizaci. A druhý národní fond, který jsme chtěli spustit od roku 2015, tak již připravujeme nyní. Vzhledem k tomu, že ta situace je opravdu katastrofální, tak bude vyhlášen ještě v letošním roce. Do tohoto fondu chceme dát 1 až 2 miliardy s tím, že obec by přispěla asi tak částkou 50%. Dále chceme, aby se na tom podílel kraj určitou částkou v rozpětí 5 až 10% a zbytek by zaplatil stát. Mám tam jednu malou poznámku k té rychlosti. Obec sama se musí rozhodnout podle demografického vývoje, jestli potřebuje zděnou stavbu, anebo jestli je to dočasná situace, protože ten vývoj byl velmi dramatický především v posledních letech a dá se předpokládat, že opět bude pokles, takže můžou využít některou z alternativních staveb, dočasných staveb, které postaví do 3 měsíců, takže velmi rychle a můžou reagovat na současný požadavek a poté například u montované stavby mohou tuto stavbu rozmontovat a použít například pro startovací byty pro mladé rodiny s dětmi. A už víte, kolik tímto způsobem školek přibude? Mluvíme-li o montovaných budovách například? Tak to bude záležet samozřejmě na rozhodnutí obcí. My připravujeme analýzu, kdy musíme mít opět nutné sepětí s obcemi, protože ty ví samozřejmě, jaký je u nich vývoj. Byť musím podotknout, že v některých oblastech, jako je prstenec kolem Prahy, tak se to nedá opravdu dopředu určit, protože tam byl divoký rozvoj výstavby a stěhovali se tam mladé rodiny s dětmi. Je tam nepřirozený demografický vývoj, ten počet tam rostl skokově. Já jedno číslo za všechny. Ještě v roce 2006-2007 jsme měli ve školkách 285 000 dětí. Nyní už je toto číslo téměř o 100 000 více a na to samozřejmě se nestihlo reagovat. Já předpokládám, že pokud půjdeme do těch montovaných staveb nebo do těch dřevostaveb, tak jsme schopni opravdu vystavit tu kapacitu takovou, aby jsme tuto poptávku pokryli. Nemůžeme říct konkrétní číslo, kolik školek, protože my budeme tyto prostředky dávat nejenom na nové školky, ale především na rozšíření stávajících. Když jsme u těch prostředků, jedna věc, pane ministře, Organizace pro ekonomickou spolupráci a rozvoj OECD doporučila, aby se v Česku zkrátila délka mateřské dovolené. Navrhuje mateřskou a rodičovskou zkrátit v součtu na 1 rok a ušetřené peníze pak doporučuje využít právě na funkční systém předškolní péče. Co na tohle říkáte? Myslíte si, že by lidé s takto zkrácenou dovolenou našli nějaké uplatnění? Tak to je spíše otázka pro paní ministryni práce a sociálních věcí. Nicméně já se domnívám, že musíme vytvořit pro mladé rodiny a i pro matky, například samoživitelky, další alternativy, například zkrácené úvazky, práci z domova. Ta se stále méně využívá. V Evropě je to naprosto běžné a standardní. A mým úkolem je zajišťovat kapacitu předškolní zařízení. Například, když tady jste se zmínil o té záležitosti správy
OECD, tak ta hovoří především například o jeslích. To je velký problém v České republice, protože jesle momentálně nejsou nikde ukotveny, byly pod ministerstvem zdravotnictví, dnes se pouze vykonávají na živnost. S panem premiérem jsme diskutovali tuto otázku a domluvili jsme se, že i jesle převezmeme pod ministerstvo školství tak, aby tam byla kontinuita a prostupnost k mateřské škole. Mě jako ministra školství především zajímá, aby školy, to znamená od mateřských počínaje výše, tak aby tam byl zajišťovaný vzdělávací program a proto podporujeme především obecní mateřské školy. Ještě poprosím jednu krátkou odpověď od školek. Pojďme k novým profesorům. Dnes odpoledne předáte 85 jmenovacích dekretů a nahrazujete tak prezidenta Miloše Zemana. Stručně, bude to tak i během dalších jmenování? Máte tu informaci? Tak zatím ten návrh zákona je tak, jak je, to znamená, že podepisuje pan prezident. To, že to předává ministr, není novinkou. Například za pana ex-prezidenta Havla to také takto probíhalo. Dokud nebude, jenom malou poznámku, jestli mohu dokončit, dokud nebude nová novela zákona, tak to zatím poběží tímto způsobem. Ministr školství Marcel Chládek z ČSSD, díky za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.